Civilnější úpravě. Dominiku, vy jste v loňském roce přerušil, řekněme, vítěznou sérii Michaela Jančíka, který předtím vyhrál Opel Adam Cup v roce 2022, pokud se nepletu. Teďka, když se podíváme na startovní listinu, tak tento váš tradiční soupeř chybí ve startovní listině. Nebude vám trošku chybět? Jak si myslíte, jak budou vypadat ty letošní souboje v Opel Adam Cupu? Koho se nejvíc obáváte? Uvidíme, jaké to bude. No, nejvíce asi obávám Tomáše Dodáka, protože hned se na poslední závodě rozjel. A Kuba mi chybí, protože to bude napínavé souboje a bavilo nás to oba. No a vy jedete už v podstatě několikátou sezónu s tímto Oplem Adam. Je to auto, které vás ještě může v něčem překvapit, nebo jak vy to vnímáte? Je to auto, které už máte dokonale v ruce? No, dokážu si říct, že na 80% asi jo, ale vždycky člověka něco překvapí, ale je to super svezení. Každopádně Dominik je v tom nejlepším smyslu slova opravdu střelec, takže já předpokládám, že vás čeká hodně zajímavý závod. Jak vy se těšíte na tratě Valašské rally? Tak mně se líbí na té Valašce, že jako ty razety jsou fakt vybrané jako pěkně. Jo, to jsou těžký, jsou tam vytahaný bordely, všechno, takže jako, i když je to takhle kratěžká soutěž, což já bych radši, aby to bylo delší, ale i tak jako to bude asi hezký a právě s Dominikem, protože ten dostekal na tom šikranu jsem viděl, jak to umí na to vzít a hezky poplynu, takže se na to těším moc. To byli Dominik Jakeš a Petr Těšínský, největší favorité Opel Adam Cupu. Tak tedy Dominik Jakeš, Petr Těšínský, startovní číslo 53. Thank you.